Dobrý den. Jsme makléři Českobudějovické pobočky MM Reality. Moje jméno je Lucie Pouzarová, to znamená můj kolega Ladislav Klein. Dobrý den. Nacházíme se v obci Český Hršlák, která je nedaleko rakouských hranic, blízko lyžařského střediska Šternštajn a vzdušnou čarou 15 km od Lipna. Dům má novou střechu, plastová okna a novou fasádu. No, teď se s námi pojďte podívat. Pokud vás tento dům zaujal, ať už svojí polohou nebo cenou, určitě se nám ozvěte, moc rádi vás tu provedeme osobně.